No tak si představ, že nikdy v životě nehrála na hudební nástroj. Nikdy v životě, jo. 1. dubna začali hrát na nástroj a měli jsme dohodu, kapela vznikla tak, že jsme se sešli ve zkušebně jiné kapely a půjčili jsme si nástroje, každý přišel, nějaký si vybral. Nikdo z nás neměl hrát, jo. Třeba, no to je jedno. No a já jsem přišel poslední, takže na mě zbyla kytara, jo. A já, jak jsem byl pankáč, tak si říkám, neříkejte mi, jak se jmenují struny, nebudu se nikdy učit akordy, jako jo. To nezajímá, tím se nic nezmění, jako to chci k tomu přistoupit, jo. Takže tahle taková kapela 2 měsíce existuje, vyrobí 6 písniček, které neumí přehrát ani ve zkušebně, jako jo. Natož před lidma, kde je to miliardkrát horší, jo. No a šel jsem do Kulturáku, říkám, udělejte náš koncert v rámci nějakého vystoupení jiných kapel, tak jo. Takže po 2 měsících existence zmatené kapely Slepé střevo jsme najednou museli jít hrát, jo. A já jsem se neuměl jsem naladit kytaru, to musel dělat kamarád za mě. Mě se tak třásly ruce, že jsem se nedokázal trefit ani na volnou strunu, jako jo, to, že bych něco zmáčkl. Teď všechny takový my jsme měli třeba dohody, refrén bude, až já takhle kývnu. Někdo jiný měl kývnout a pak byl refrén, to nefunguje, to jsme nevěděli, že to nefunguje, když na podvě tma, rozumíš, a ty máš tolik práce s vlastním stresem, na to, že by si všiml, že někdo kývnul, jo. Že půlka kapely už hrála refrén, půlka hrála ještě něco jiného. Akorát si pamatuju, že najednou byl konec a všichni jsme byli hrozně šťastní, že jsme to přežili. Diváci taky byli šťastní, že to přežili. A druhý den jsme šli do hospody a všichni říkali, zdár, vole, ti si nás nikdy nevšímali, ty máničky, jako, a ty starší. Zdár. A my, Asi to nebylo tak špatné. Podle mě to bylo příšerné, no.